přivítat ještě za kapelu. Rádi vás tady vidíme, je vás hodně, tak doufám, že se připojíte k nám. Pomůžete nám trochu s tím. Minule tady Johnny představoval tady tuhle věc. Dostali jsme takovou kartičku, byly to bambusy takzvaně. A sloužilo to k tomu, že pokud na někoho jste mysleli, nebo jste chtěli někomu nějak pomoct, nebo popozvat na atmosféru, nebo tak, nějaký až takový cíl, který jste chtěli nějakým způsobem dotáhnout Bohu, nebo v nějakém jiném smyslu taky, tak jste si tam měli napsat a Johnny po mně chtěl, abych připomněl, že jestli někomu se už to podařilo teď za ten měsíc. Je tady někdo takový, kdo... jedna? Výborně. Tak kdo tady ještě minule nebyl a nedostal to a chtěl by si to vzít, tak levo tady u vás vpravo na tom stolečku jsou různé pomůcky, brožury a tak a najdete tam mimochodem i takový lísteček. Je to pro vás, klidně si berte. Nyní bych vás chtěl už pozvat na další chválu. Jmenuje se to Buď tobě sláva a refrén je velice jednoduchý. Zpívá se tam Buď tobě sláva, sláva, sláva Ježíši. Tak pojďte s námi. Thank you.
čekáš na mě. Thank you.
Tady při náma poslední píseň, tohle bychom se chtěli i my, i za celý tým atmosféry s vámi rozloučit. Klidně tady ještě chvilku potom pobuďte, můžete spolu mluvit, seznámit se nebo tak. Ve škole mi vždycky říkali, opakování je matka moudrosti. A tak bychom chtěli zopakovat píseň Po tebe tužím věc. A to je ta, kde jste se učili s námi tleskat. A tak pojďme na to.
tip and toe.